Přes 800 motocyklů nejrůznějších značek a modelů se o víkendu sešlo v Otrokovicích k zahájení letošní motorkářské sezony. Už při srazu na náměstí před radnicí zaplnili burácející stroje vyhrazená parkoviště do posledního místa. Po spanilé jízdě přes Bělov a Halenkovice se všichni přesunuli před areál Barumu, kde se konal doprovodný program. Začali jsme na náměstí, kde jsme dostali požehnání farářem, potom se konala výška přes Žlutavy a Halenkovice. Zakončili jsme to na parkovišti u Barumu, kde máme doprovodný program. Bude zde vystupovat Stone Rider, je zde přehlídka vlastně BESIPu, policie, Červeného kříže. Dále potom můžete vidět soutěže pro děti, dětský dům Sluníčko a další doprovodný program. Sjeli jsme se v Otrokovicích na náměstí, kde bylo 600 motorek. Odtud jsme jeli výšku, která probíhala přes Žlutavy, Halenkovice, Spytíně a zpátky. Myslím, že celkový počet 819 motorek tady na místě mluví za vše. Samozřejmě podél cesty stojí, diváci vychází z domovů, mávají, jako určitě to má velice pozitivní ohlas. Akce Restart, jak ji organizátoři pojmenovali, letos slaví kulaté výročí. Tato akce vznikla před 10 lety, bylo to kvůli tomu, že po té dlouhé zimě se motorkáři těší na první dny na motorce, takže se rádi uvidí. Celou zimu se někteří nevěděli a potkávají se znalně tady. A zaměřili jsme se na určitou výchovu mladých motorkářů, snažíme se jim ukázat, že se dá jezdit i bezpečně. Snažíme se prostě působit jako výchovným způsobem. Děláme to už několikátým rokem a za spoluúčasti BESIPu a Policie České republiky a Českého červeného kříže si myslím, že se nám to daří. Při akci asistovala také policie, která radila motorkářům, jak se vyvarovat největších chyb a třeba si tím i zachránit život. Pokud se týká chyb motorkářů, je to v drtivé většině prostě rychlost. Nepřizpůsobení, jednak teda povaze vozovky, jednak je to prostě svým znalostem, zkušenostem a podobně, tak tam je problém. Ty motorky jsou svým způsobem prostě lákavé, nebezpečné, ale musí být i v hlavičce to spořádat. Policie také upozorňuje ostatní řidiče, aby důsledně sledovali provoz, protože motorka je někdy hůře vidět a může dojít k neštěstí. No tak to je problém taky. Motorka samozřejmě musí být osvětlený prostě za jízdy, ale je to menší, takže člověk si nesmí vysvětlovat jako třeba motorka, že má prostě všude předvěz a podobně, vždycky mít takovou tu rezervu, co kdyby mě náhodou neviděla, tak jo. Trošku opatrnost nikdy nemůže škodit. Poslední ze série přednášek o Tomáši Baťovi a jeho impériu, které pořádá kronikářka města Otrokovice Věra Kramářová, se uskutečnila v klubu důchodců v Kvítkovicích. Jako obvykle bylo plno a o informace byl mimořádný zájem. Touto přednáškou, která dneska je v Kvítkovickém klubu důchodců, připomínáme vlastně trojí výročí, které se týká firmy Baťa. 120 let od jejího založení, 100 let od narození Tomáše Bati juniora, tak řečeného Tomika, a 85 let od vstupu firmy Baťa na území Otrokovic. Ta přednáška je skutečně pojata letem světem historii firmy Baťa, protože celé období 120 let je velice obsáhlé a já jsem se nechtěla zaměřit jenom třeba na zakladatele firmy nebo dokonce třeba jenom na výstavu Baťova, ale
tak v kostce opravdu to obsáhnout v celé šíři. Proto je to náročné, především pro posluchače, ale ze zkušeností, protože těch přednášek už několik proběhlo, vím, že je to zajímá, takže si myslím, že to bude mít úspěch i dneska. Vedle akcí na aktuální téma pořádá Kvítkovický klub důchodců i řadu dalších. Náš klub důchodců si připravuje ještě jednu přednášku s panem ředitelem besedy Otrokovické. Je to něco povídání o Americe, pak tam máme s panem Kolajou přednášku o Mexiku, no a mezi tím máme různé zahrádkářské poradny a různé zábavné jako akce. Členů máme 63, scházíme se pravidelně v úterý v těch 15.30, no a jsme tady do těch 6-7. Tak a pravidelně v to úterý chodí tak kolem těch 38-30, do těch 40 lidí asi navštěvuje klub důchodců. Park u polikliniky se v úterý zaplnil dětmi. I přes nepřízeň počasí si malé ratolesti hravou formou připomněli ekologický svátek, a to Den země. Jako tradičně akci uspořádal Dům dětí a mládeže Sluníčko. Dneska je 22. dubna, což je den vyhlášený mezinárodně jakožto Den země. A koná se pro vlastně oslavu naší planety a aby se připomnělo vlastně důležité aspekty ekologie, a třídění odpadů a toho, že vlastně tu zemi máme jenom jednu a podobně. A k této příležitosti Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice pořádá akci tady v parku u polikliniky, kde máme přichystány atrakce pro účastníky, pro lidi, kteří nás přijdou navštívit, které jsou zaměřeny právě na environmentální výchovu a podobně. Máme tady tvořivé stánky, kde si může každý odzkoušet z různých zbytků starých letáků, z kořápek od vajíček a podobně vytvořit pěkné dekorační věci domů. Máme tady aktivity, při kterých si odzkouší, případně prověří, jak moc dobře na tom jsou s poznáváním přírody, rostlin a zvířátek. Máme tady k budiště, trampolínu a podobné pro pohybové, i na podnicích se dá svést. Akce se letos účastní, kromě Domu dítě a mladé Sluníčko Otrokovice, i Charita svaté Anežky, která letos zahájila akci pro sběr hliníku, hliník pro Charitu, a dneska proběhne i vyhlášení, jak akce dopadla. Skauti Otrokovice zde připravili ukázku své činnosti, co běžně dělají, samozřejmě zaměřenou k výročí Dne země, takže je možné tady zahrát si s nimi hry pro třídění odpadu, je možné podívat se, jak na tom každý je s vnímáním přírody a podobně.